Zblízka se musíme natočit, nebo ne? Na to radši ne. My jsme se vždycky točili. Ježíš, jsou je nějaká štětka. Já se nechci smát, ale to nejde. Víš, jako typově jsme úplně taková jiná každá, to je super. No a to je právě a ten důvod, no, proč nás máte sledovat obě dvě. Přesně tak. Tak jedem. Tak co? Dobrý den. Dobrý den. První zkušenost s sebou, ty jsi... Já jsem ještě neodpadně. Neodpadně. Já řekla Peti v Praze. Jaký Peti? Lovely hair. No. Na tom eventě. Jo, že první event. Jo, je první než... event a že mě pozvala a že mě odpanila, ty vole. A co ona? Ona se začala si chlámat a pak se si tu řekla. To nevím, jestli se nepřepískla, jestli to jako pochopím. Ahoj, já vás vítám u dnešního nového videa. Dneska tady nejsem sama, mám tady návštěvu. Ahoj. Barču. Jsem hrozně ráda, že přijala moje pozvání a že si spolu pokecáme a nalíčíme se. Dneska máme speciální téma a to je, že jsme si každá vybrala fotku na Instagramu té druhé. Nebo my jsme si vzájemně tak nějak, že jo? A podle toho se budeme líčit. Takže teď vám tady dáme ty fotky, že jo? Jo. Gabča se bude líčit podle mě a já se budu líčit podle ní. To právě, že já mám takový malej, máme malej byt, že jo? A fakt jako minimum prostoru, takže tam by to bylo dost zajímavý točit video. Ale tak taky bychom to zvládli. Já jsem taky byla, že jo, v bytě a natáčela jsem tam jak ty s žehlicím prknem místo stolku. To je úplná klasika, jako jo, to znám. Tak, přesně právě tak. Proto tady mě to úplně, víš co, to splněnej sen, že tam máš to je stůl. Úplně tady krása. Jo, já jsem dala můj oblíbený plumpy track bag od NYXu. Ten taky miluju, ale já jsem sáhla po tomto. Nevím, jestli to budeme přibližovat, ale otázky, jestli to zaostříš. Já nemám brýle, takže já taky hovno vidím. Ty vole. Takže jestli bude celý video rozostřený, tak. Tak nic, no. Note z Rihanna, rozjasňující bázi pro suchou pleť, spíš no a teď by se hodila v suvečka, na škodič. Slovový kód! To jsme se o tom taky jo. Už bavili, ale já jsem to tady už taky v nějakým vlastně minulým líčícím videu říkala, že mě to přijde jako škoda, to jak přesně jsem ti říkala. A máme stejné make-up, ani jsme se nedomluvili. Jo, taky jsem si vzala, já mám jako Deborah víc. Milano. Ale tak můžeme ho zkusit. A na máš jedničku nebo dvojku? Jedničku. Já jsem totiž na tu dvojku a to jsem měla z toho petmavý obličej, to mě všichni pak psali. Dáme jako, si schválně stejný make-up no. A aspoň uvidíte každá na té pleti, jo. Jak to bude vypadat. Jo. Že každá máme jiný. Já teda jiný, nevím, jestli mě ta odstín bude furt sedět a já ho ještě dám. Ještě jsi to neskoušela? Ne, zkoušela, ale jsem nějaká bledší, jako já furt chodím na slunko a jsem... Prclo mi to tady. To nevadí a teď mě napadlo, že nemám navlhčený beauty blender, ty taky ne, že? Já mám štětec. Ty jdeš štětcem? Tak já zdrhám. Některý make-upy mám taky ráda, jako štětcem, ale fakt jako to už mám pak jako vytipovaný který. Zase to no. Má lepší spotřebu, to jakože vyšší spotřebu s houbičkou. No jasně, no. Ale když toho máš hodně všeho, tak se tak to, se to tak jako líp to, no. No, pro nás je to no, dobrý, no. Právě, no. Skvělně nám napište. Nevadí, že tady tak přebírám iniciativu. Že? Vůbec přebírej. To taky, ty vlastně, to jsme taky mohli takový téma o tom, jak jsme si vymysleli ty téma. Přezdívky. To já můžu klidně říct, no. No. Tak říkej. Ale ještě nám napište. Ještě dořekni. Ano, jaký je váš oblíbený tint? Jako skin booster, kapátkovi. Tady ty kapátkový make-up lečí. Člověče, mě ten Catriz vůbec jako nesedl, tak jak to on je hodně mastnej. On je takový, že se oddělují ty složky jo, úplně. Jo, to mám taky. Mě to, i když to, mě to promíchám, no, když to promíchám jak chci, tak mě to teda jako úplně neuchvátilo. Já jsem to pak používala na tuhle, na dvojku, na míchání, protože on je hodně světlej, ten Catriz. Tak jsem to tím jako zesvětlovala. Jo. Že mi sedne asi všechno pomalu. Mám taky normální. No. Víš, jako, že fakt... Make-up je mně sedne většina. No. Nemám až takový úplně proto problém. Právě bylo divný, že mi ten Catriz úplně nesedl. No a já jsem vlastně, vy jste mě nevěděli ještě s řasama. Se nezamiluju do toho foťáku, nekoupím si třetí foťák v řadě. Novej, protože vypadá skvěle, jako. A jsem třeba i na ten zvuk, protože já nemám, že jo, mikrofon. Jo, aha. Ale no, to jsem nedořekla, že mám řasy nalepený. Takový jako na týden, dva by to mělo vydržet. Jakoby semipermanentní. To vám ukážu nějaký mini video, tak jenom abyste věděli, že dneska nebude řasenka. Vypadá to super. Že dneska nebude řasenka. Jo, vlastně. Aha. Moment. Je volá někdo? Ano. Jo, to bude stačit. Díky. Čau. To je hezký. Ale všimla jsem si, že tam máš ten svel od Berry. Jo, ale ty nepálí. Nepálí. No ten, co mám Xtreme, no. Tak ten je hrozný. A takový ten bílej. Ale tady ten bílej, to je nic. To no, jako, mě to jako by pálilo dřív a pak jsem poznala, že existují daleko ne, pálivější. Ale ten mám ráda, no.
To nedělám nic. Ještě nějaký se třpitka mám, mám úplně, já mám úplně bez ničeho. Ten mám taky, ten trošku mentolí. Jo, mentolí. Ten mentolí. Mám v kabelce, ten úplně miluju. Můj milovaný multitasker a Rimmel by mě mohl, jako oni mi poslali nějaký balíček s nima, ale já už jsem je předtím používala. Ale klidně bych jim udělala na tohle promo nějakou jako reklamu, protože tohle já používám každý den, jako jo. Fakt? Mm-hmm. Já mám tady krycí. Tři, jo, ale já si to kombinuji, já to používám jako skoro jak make-up. Jo, to potom pak dávám, Sáhla, mám jich tady víc, ale... Debora Milano. Debora Milano. Mně tak nesedí. Houby. Mně přijde úplně hutnej. Mně přijde úplně super. Mně já... zase přijde tento hutnej. Ne, vůbec, vůbec. Ne. Tohle jak pasta. Já ho mám taky. Já jsem ho použila dvakrát a úplně jsem trpěla. Každý má na to jiný názor. Ano, přesně všichni tak. Všichni to vychvalují. A spolupráci to máme obě dvě, jo? To takže není to o tom. A prostě máme obě dvě. Stačí fakt trošku. A já zase neumím pracovat tady s Rimmelem a tady s těma. Mně přijde jak pasta. Mně přijde jak pasta, jak senzorinka, kdybych vytlačila. Tak on je takový našlehaný. No, to já přesně, ale já to nemám ráda asi jako obecně tu texturu. A mně přijde, že to zaleze, kam jdeš? Kočička jde pryč, už jsme moc hluční. No, asi řveme. Jsme moc hluční. Tak běž dolů. Přesně, já jsem si říkala, že ta Janča Hrmine, ta říká, že jich spotřebovala 10 balení. Pěti Lavliher sedí, tobě sedí a říkám, ježiš, co je se mnou, mě to vůbec nesedí, mě úplně jako přijde hroznej. A i ten make-up ti sedí? Jakoby, ne Skin Booster, ten miluju, ale oni mají tady tenhle ještě ten původní Deborah Milano. Ale má blbej, má pod to do růžova. Jo, no má hodně, ale mě ani myslím moc nesedl. To mě jako nesedí. Ale určitě vím, že mě jako vadil víc ten korektor. Že ten mi úplně, jako ale mám má ho. Má perfektní krytí, dívej, jestli si dá ťupku no, ale to má, dívej. Ale to má i ten. No tak ten má, Rimmel má, to je pravda no. Ale hodně podobný je tomu, říkají mi sporty. Tady jo, ten mám taky, ale tenhle ten si myslím, že je lepší. Je lepší. Ten Miss Sporty bych řekla, že je spíše na trošku mastnější pleť, aha, že on je takový jako suší. Já jsem chtěla ukázat vám tady tu paletku konečně, tu Secret Garden, už je teda rozpíplaná. To je jediný co, vždycky jako když máš krémový věci a je to takhle v té, v papíru, tak to je jako blbý no. Protože to tady potom jako je hnusný, a tam ale... je tvářenka? Je tam tvářenka, jako konturo bronzer takovej, ale já to používám jako konturu a dva rozjasňovače. Ale fakt moc hezký jsou. A já ty... mám pudr tento, si beru od Beriem. Jo, tak ten nemám. Ready Set Smooth a já moc nemusím jako pudru tady bílý. Bílý a taky sítky. Taky tady mám. Ale je fakt dobrý. Jako i pod oči nebo dáváš vina. Vůbec to nevysušuje. Fakt je dobrý. Teďka po něm sahám docela jako dost, protože tak mám venku. Já vždycky, co aktuálně testuju, tak co mi tam kde leží, tak to používám, že? Pak když to dám do šuplíku, tak, tak už to je horší. No, hájí, protože to zapomínám, že jo, a prostě tak, no, tak to je. Prostě. Proto víš, co já dělám? Mám tady organizér na, jako na stolku, ten, co je narvaný. Co máš vždycky. A já si to jednou za čas, že vezmu všechno, vytáhnu a prostřídám, abych tam měla ty přesně ty věci pak taháš, protože se ti nechce vytahovat z těch šuplíků. My úplně, o čem my vlastně mluvíme, my jsme prostě, ale to je úplně přesně takový ten typ vrána, k vráně se dá. Jo, co furt mele a ano. A vlastně, o něčem jakoby nemluvíme, no. Ale to jsou zajímavé věci. A tak lepší, než být potichu na, a nemluvit, ne, někdy. To jsou právě, já si myslím, že vás to všechno určitě zajímá, jo. Důležitý všechno vědět. Prostě. Mě strašně zajímají ty komentáře, jestli tam bude, že sledujete nás obě, nebo jestli tady lidi jakoby poznáte, protože teď jsme teda na mém kanále, tak jestli poznáte Barču, to ne, jak Slovák, jako poznáte Barču. Poznáte, jo, a já jako znáte ji, znáte ji, nebo jestli se vám ji tady představila jako poprvé, to by mě zajímalo. To bychom tak mohli vyzvat, ať někdo napíše nějaký komentáře. Ano. To je u mě, třeba já vím, že u tebe hodně holky píšou, a mě moc nepíšou jako komentáře, mi nepřijde, že třeba mám 30 komentářů nebo tak, ale nemám prostě u mě docela jo. Pořád to bych hodně ty stejný, že? Jo. Ale to já mám taky pocit, že mě píšou pak ty stejný lidi. Prostě. A to si pak už i pamatuješ, jo, ty jo, lidi. Jo, přesně už vím, no. Já jdu do tady té konturovací. Aha. To znamená, dneska teda jedu zrovna. No, však protože jsem chtěla natočit video. Já jsem tam vytažený, ale ona je fakt jako fajn. Jsou tam vlastně tři pudříky, je tam tělovej, takže taky dobrý na pod oči. Ale ten je do růžova, že? No, je takový trošku. Ale pod oči. No. Jestli se na to nepodíváte, budu naštvaná. Že tady potíme. No, no to je pravda, no. Půjde. No nic, jenom dořeknu, že jsou tam teda bronzer, kontura, prostě tři produkty. To je. Hele, bronzer. Je to dobře rozpracovat, jo? Bronzery a kontury já mám vždycky nějaký jako flek. Na videu, protože na videu je to výraznější, než v reálu mi přijde, že já to prostě tak nevidím.
ty kontrasty, no. Kontrasty, ono si to vytáhne zrovna, jaký je pozadí, co máš na sobě a prostě si to hraje zrovna tak, jak on si... No a jak jsem se teda dostala ke svému jménu, mám začínat? Už konečně, ano. Ke svému jménu tak, že... Jsmeneš Bára. Jsem Bára, jasně. Z baru je jasný, ale proč krásné z baru? Protože kamarádka, my jsme spolu měli kosmetický salon a ještě před salonem jsme řešili nějaký online jako projekty je bla, bla, bla a prostě vymyslela ona tenkrát krásné s námi. Mm-hmm. A já jsem pod tímto názvem i nějakou dobu jako tvořila na Facebook, ještě tenkrát jsem nebyla ani na Instagramu vůbec. A jak jsem pak začala jako Instagram, YouTube a tady tohle, tak furt jsem si říkala krásné s námi, to je jako prostě s námi, jako no, s kým, víš, že prostě víc lidí, no. No, jakože to prostě nesedí jako k tomu mýmu kontentu a k tomu, co chci jako tvořit a dělat, tak jsem si to prostě předělala na krásné z baru. Jo, ty jdeš dneska úplně ráno. Že? Ráno, ale uvědím, že? Bude se tam nabít tohle, ale tohle je super, to mám taky ne, ráno. Fakt jsou to úžasné tvářenky, vydrží to 100 let, protože je to zapečený a jsou zároveň jako rozjasňující, takže to máte dva v jednom. To je nejlepší. Jo. Ty už jsi vlastně pudrovala. Já už jsem se pudrovala. Ty jsi pudrovala taky tím bílým a já teďka Dermacol používám taky... klasiku Dermacol bílý, protože jsem si nějak... Teď to oblíbila, pro mě přišel balíček od Dermacolu, tak jsem tam hned objevila nějaký 3-4 nový oblíbence. Ty řasenky už jsem vám ukazovala, to dneska teda nebudu používat, ale... Tento pudr jsem, s tím jsem začínala já taky. Točit videa na YouTube. No ne točit, já jsem ho měla jako první pudr jako v životě. Jako v tak kuberty. To já ne, to já asi ne, ale když jsem začínala točit jako tohle, tady ten content, no. Jak to, tak s tím začínala, s tímto pudrem. A já jsem se pořádně líčení začala věnovat až fakt takhle, co jsem začala točit videa. Protože předtím jsem samozřejmě taky líčila třeba občas nějaký svatby nebo tak, ale sama sebe jsem nikdy extra se nelíčila. Já jsem fakt jako vlastně skoro ani vůbec jako. Já jsem přemýšlím, že jsem používala možná nějaký bílíčko prostě, úplně něco, no jakože málo, a strašně málo. Bylo ono, jak přijdou vlastně, že ti začnou chodit ty balíčky, máš toho víc, no tak... Mě to hrozně baví zkoušet, testovat. Mě taky baví, no. Jako objevovat třeba nový značky, ano. Tak, to je úplně pro mě, nevím. Ale prostě... jakoby na druhou stranu, jako pro normální lidi, někteří si řeknou, že by to jakoby nekupovali, že mají tolik věcí doma, ale já jsem ještě předtím, než mě začaly chodit spolupráce, tak já jsem si toho tolik jako kupovala. Jako doslova klidně takový množství, jaký mám teď, jako jo. Já jsem dřív jela v Avonu, no. Úplně kdysi tak to ještě. Já jsem jako nejela, ale já jsem jako v drogerky a ještě Revolution, jo, jak byly, tak já jsem měla 350 palet jako Revolution. Tak to já ne právě. Já jsem jako jela tak, že jsem do toho dávala fakt všechny peníze, co jsem viděla na brigádě, no. Jakože chápu, ale že to myslíš, že nemá, že řeknou, že normální lidi doma nemají 3 skřínky jako make-upu jak my, ale já jsem to tak jako měla. A nechodili mi spolupráce. Teď už chodí samozřejmě, takže už si toho nekupuju tolik jako dřív, protože to bych byla magor, ale i tak si toho kupuju podle mě pořád dost. A je ti teďka líto jako dát peníze za něco, když jsi třeba do drogerky, ale jakože když víš, že třeba ti to může přijít od někoho, nebo tak? Jo, takhle. Nebo no, že víš, že ti to přijde, ne, nebo že... No, když vím, že mi to přijde, tak si to nekoupím. Ale někdy se mi stalo třeba toho Catrice Serum, jsem si koupila, protože jsem nevěděla, že mi přijde, jo. A pak mi stejně přišlo, jo. Jo, takže to mě pak, že si to dám do soutěže, tak je mi to trochu líto, protože mohla jsem koupit za to něco jiného, co by mi nepřišlo a mohla bych vám ukázat zase něco jiného, ale tak to je jako jedno. Ale paletky už si moc nekupuju, protože tolik nepoužívám, tak to už mi je trochu líto, jako. A to už teda hodně dlouho jsem si nekoupila paletky, když jsem kupovala paletku za každou zkoušku, jsem si koupila novou paletku. To já jsem si teď koupila tuhle teda. Ale jako Huda, to jsou stálice, já mám těch paletek no. Asi 10 nebo 15. To jsem teda jako neodolala, jejich matná. Ale ta matná je krásná. A vím, že ale to použij, dneska použij tu hnědou, to si dej normálně na víčko. Vím, že jo, tak to můžeš do toho líčení. Tam jsem dávala taky hnědou. Normálně se podívám, až teďka už jako ještě obočí. A jo, ještě nemám, nebo já jdu na obočí, ještě nemám papír, jak to. Zelinka. Tak já si dám ale ještě setting spray, protože já jsem zase přepudrovaná. Předtím jsem byla mastná, ale jsem přepudrovaná. Ty jsi taková přirozeně leskla, ty jsi spudrovala. Málo. Já jsem málo pudrovala. Jo. Já, je pravda, že já totiž setting spray moc nemusím. Miluju. No, já jsem tady, ten jsem si pořídila na tvé doporučení zrovna tenhle komentář. A nevyhovuje ti? Jo, ale nemám jako pocit potřebu to používat. Ne, vůbec. Oh, takhle jak jsem mokrá. A teď jak jí to usychá, tak to úplně zbožňuju. Ne, tak... Teda používám Rare Beauty teďka. No já si dám asi Gabču, protože teďka jsem používala Gabrielu Salvete tušku. Tak... Ale co jsem chtěla? No ty tak došla ke svému jménu. Jo, k jménu vlastně. No hele... Jménu přes dívku jménu. To je jakoby moje jméno je Gabriela a
Teď docela lituju, že jsem si nedala třeba jenom jako Gabriela, jo, že by to bylo takový jako... Mm-hmm. Někdo mi to už i psal pár let zpět, že to Gabulka je takový jako, že jo, pubertální mm-hmm. nebo mm-hmm. to. Mm-hmm. A já říkám, jako jo, ale když to změníš a teď to změníš všude a teď už jsi teď jako už je to pozdě, známá, no. Nebo nechci říct, že jsem nějaká extrémně známá, ale i na tom TikToku, že tak jo, máš jsem už tak... svoje jméno. Už tam jako mám na, prostě na poli. Takhle pár desítek tisíc už tě takhle nějak zná pod tím. Tak je to takový blbý si to jakoby měnit, no. Nevím, mně přijde, že už to tak se mnou zůstane. Tak budeme brát hlavně ty oči, jo, že jo. Jo, já jsem teď došla, že jsme vlastně na pleťovku. Ale jo. Jakoby ta pleťovka, mám oranžovou tvářenku takovou dobrou, docela se tomu podobá. Hej, to jsme trošku teď... No a to tak... A tak hlavně ty oči jsme chtěli. Oči prostě... Ty mi přijdou stejně, že jsou takový nejvíc gro na tom líčení, ale zase někdo to má jako jinak naopak. Jsem se ptala už jednou? Že někdo to vnímá jako, že baví ho pleťovka. No, mě teď baví hodně pleťovka. Ty tam máš asi pihy? Mám tam i pihy, no. To já neumím. To dělám takovým tím sprejem od L'Oreal. A nebo to dělám, navlhčíme, ti ukážu, jak dělám pihy, navlhčíš takovýhle štětec, zaboříš to do toho, do krémové kontury, jdeš takto. Se bojím. Nemám to udělat radši tím, tady to? Nebo, ale to budeš mít takový výrazný, tohle, když to můžeš... To zkusím. Já si vezmu nový štětce, co mám od Dermakolu v kolaboraci s Péťou Lovely Hair, tak to jdu vyzkoušet. Já od ní nějaký štětce dva už jsem měla dřív, ale tady tu celou sadu jdu vyzkoušet. A jdu začít teda, dostala jsem na půjčku tuhleto paletku ze Sephory. Na půjčku na dnešní make-up, protože to Báča používala na to líčení a já jsem ze Sephory stíny snad jakoby seforáckou značku nikdy nepoužívala, takže jsem zvědavá. Protože ty jejich paletky jsou takový dostupnější, ne? Jo, jo, jo. Kolik stojí třeba? 250? Jo, tak to 300? Je dobrý. 300? To už je jak Catrice. No právě. To mě to nosívám. Já jsem dostala tuhletu na zkoušku. Ano. Nebo na oči. Vůbec neznám. OPVčko, no. OPV Beauty London. To dřív jelo hodně, to jsou taky pigmentovaný, no. Ošun. Mm-hmm. Ošun? Já to tak čtu, nevím, jestli to dobře. Protože, dívejte se. Tady je ta brutální oranžová, ale jsou hezký ty barvy, jsou moc hezký. Jako i ty lesklý jsou super. Já teda jsem dala jenom ten tělovej, a teďka začnu... To je můj nejoblíbenější stín tělovej. Fakt? Používám furt. Kdo mě sleduje? Já to jako vůbec nepoužívám. Tak já dávám... Není paletka Andr. Bez stínu tělovýho pro mě není paletka. Aha. A když máš barevnou paletku, tak tam to není potřeba, že to je doplňková. Jako myslíš, je, ale pro mě to je základ. Ne, ve všech paletkách. Pro mě to je prostě základ na sjednocení očního víčka. Tak to já si jednocuju už rovnou takhle. Já ne, protože mám zapadlejší oko, takový jako tmavý oční okolí, jo. Že si v tom všechno rozsvětlit. Přesně tak. No, takže sranda, že? To mě na tom ale baví, právě jak to má každý jinak. Jeden oční stín, kdybych měla mít jeden, tak tento. To já vůbec nepoužívám, Já to používám, když potřebuju jakoby zesvětlit, rozblendit víc do ztracená obočí, tak to potom jako používám takový jako korektorový jakoby stín, ale že bych ho dávala na víčko, to já rovnou začnu, že si zapudruju. Hnědým. Já si zapudruju víčko pudrem a potom začínám rovnou hnědým, no. Ale to vlastně hnědým. I Peťa používá tady ty tělový hodně, já že? Já si myslím, že asi jako taky potom sahá, no. Protože když máš fakt to oko, ona má to tak podobný oko. Jo, my jsme takový hodně takový podobný obličej, no. No, typově. To já mám takový velký obličej a ty oči mám jako, já mám hodně prostoru mezi jako tady tím okem a tím. Ale mě vadí já tam mám si dělat vidíš, tu kůži výraznou. No, já mám jako zase hodně zhrnutou tu kůži. Že když si dělám nějaký líčení a tady nějakou linku cut crease, tak ono vlastně je to zakrytý, když se podívám takhle, jo. Takže on každý má to oko jiný, no. Musím znova. Fakt? To tam miluju. Proto máš takovou spotřebu. Už mám jenom poslední balení a půl. Jsem si zase objednat, jakože tohle je... Pak jsem mohla zkusit ten? Zkoušela to už? Jo, ten já mám. Máš. Ten já mám, taky mám ho skoro spotřebu. Je počkej, že co mám, že jsem spotřebovala. Fakt? Ten je taky dobrý. To je taky dobrý Fresh Face od Berriem. Se bavíme. Ale tahle ta celá řada Fresh Face, to mají jako pěknou takovou přirozenou řadu. My? No ahoj. Ale blužím tebe, co se děje? Ale co pak, chceš, že bych ti šla otevřít? Ben? No jo, a tam ale bude pršet nebo nebude? No, jinak co jsem chtěla ještě s tebou, tak napadlo mě na téma, co bychom mohli probírat, protože jsem to vlastně v minulém videu při líčení tak jako na cinkla,
tak bylo jako hero placení tady těchhle kanálů a tak. A já tam vlastně v komentářích byli lidi, co měli stejný názor jako já, že si jakoby nikoho takhle nepředplácí a že v tom nevidí jakoby důvod a potenciál. Tak mě napadlo, že bys to mohla ty říct jako zase ze svého pohledu, protože ty to, že ho využíváš, tak abys se to tak vyrovnalo a měli jsme tady i druhý názor. Tak dívala jsem se na to, no. Četla jsem si komentáře, jo. Jsem byla zvědavá. Vidím to jako, chápu ten úhel pohledu váš, jako nebo lidí, kteří za to mají platit, jo, protože dneska je toho obsahu tolik, no, že na si těch sítí, a že jsou lidi přehlcení a už jako si říkají, co bych jako měla kde jako platit. Tohle podle mě je vyloženě pro fakt takový ty skalní fanoušky, co rádi podpoří toho tvůrce, kteří jako chápou vlastně tu práci, co je zatím a chtějí jakoby jo? Je to, někdo to bere jako podporu, někdo je prostě zvědavý, chce to zaplatit, protože ho zajímá, co tam je jako behind the scene, něco jako, že jo, co jako jsem jako veřejně neříká, nebo já nevím, něco takového. Pak je si myslím důležitý, co tam dáváš na to Hero a za co ty lidi platí. Tak pokud je to něco jako třeba, když ty si děláš vlastně ty kurzy těm holkám a to jako vím, že na Hero neděláš, ale kdybys to dělala třeba na Hero, tak si myslím, že by to lidi daleko víc jako brali a chápali, protože to je vlastně, že je učíš a děláš jako by jim kurz na kosmetičku, že jo, takže prostě jasně, no. To tak nějak lidi berou, ale aby se tam dívali na nějaký vlogy a pokeci, líčení nebo něco takového, ne, to co ne, už jakoby, co máš už dávno na YouTube a hlavně na toho YouTube je nás tolik, nebo i na Instagramu, na TikToku všude, tak prostě mě osobně, já sama říkám, že já bych za to neplatila, tak proč bych je měla já ponoukat k tomu, aby oni takhle platili jako za mě, nebo... Je to když... hodně o tom postoji, když ty máš ten postoj, že bys za to nezaplatila, ano. Tak bys to nikdy jako nedělala. Ano. Protože, no a to já nemám ten postoj, já ho ty mám... Ty bys za to zaplatila. Já jsem za to, já si platím Peťu Lovelyhair, platila jsem si nějaký podcasty. Jo, aha. No, tak jo, přesně, ale já jsem o tom mluvila i s Helčou právě, ta má taky Hero a ona mi psala na Instagram, jestli se koukáš, tak tě zdravíme a děkujeme, že koukáš. A já jsem to právě tam, oni psala, že já to jakoby neberu zle proti jakoby vám, ale že přesně ona mi takhle řekla, že ona sama si takhle platí, že jo, Káju nebo Sugar Day nebo někoho mi tam psala a já říkám, no ale přesně to je o tom, že já jakoby takhle nikoho jakoby nemám. Já vás všechny jakoby mám ráda, všechny rád sleduju, ale já sotva stíhám a nestíhám ty videa, co děláte. A vůbec bych se na to ani nedívala, takže bych to brala jenom doslova, že já vás jako podporu, tak to už vám rovnou můžu naučit poslat jako peníze, jako no, ale chápeš, to nikdo nedělá, že? No, jako ale spoustu lidí podle mě to dělá proto, zaprvé, jak se říká, že ho zajímá třeba ano, něco, ale víc. Že tam to bere jako i podporu. Ano. Že naušnice, protože vlastně já mám svoje naušnice, jakoby, tak, že naušnice nenosí, aha. Ale že mě ráda podpoří, proto si zaplatila Hero. Myslím, že tak nějak mi to úplně přímo jako napsala. Jo? Že to fakt jako u mě, nebo aspoň u mě lidi tak jako berou, no. Přesně to jsem říkala i té Helči, že ona říkala, že se tam platí lidi, který jakoby sleduje každý jejich video. Mm-hmm. A to já takhle nemám jakoby nikoho, že? Jo. A ta si říkala, tak to je asi ten důvod, že já prostě takhle nemám nikoho, koho bych jako každý den si pustila od něho dvě videa večera a ještě bych prostě měla čas a jakoby náladu na nějaký další jako content, co oni dělají navíc někde. A právě mě ale na to napadlo jakoby navázat tím, že ono se bere jako podpora, že tím podpoří teda toho tvůrce, ale já si myslím, že daleko víc by bylo podporující naučit ty lidi, jak funguje jakoby třeba YouTube, že hodně lidí má ten adblock, jo. Nesledují ty reklamy. Ano, můj přítel má adblock, jako to mají už skoro všichni. Jakože nejedou jim reklamy na YouTube. A jak se to nastaví? To prostě stáhneš takovou nějakou apku a prostě nejedou reklamy. Takže nám z toho nejdou peníze. Takže by bylo daleko a nemusel by ti nikdo nic platit přes nějaký Hero, kdyby lidi věděli, jak používat reklamy, když chcou někoho podpořit, aby ho nechali celou puštěnou, aby klikli třeba na ten odkaz. Jo, a to stačí. Že vlastně lidi nechápou, jak to vlastně funguje. Ano. Myslí si, jak youtubeři mají miliony. No, to nemá. To mají jenom nějací ti opravdu velcí. A to si myslím, že ani u nás není. Nikdy. No, takový ti fakt, co mají milion odběratelů. Takový ti, co no, mají. Kdo to je? To no, je tak steak takový, nebo někdo. Jo, tady takový ten typ. To kontentu, nesleduju ani. Pro, já taky ne, ale vím, že to fakt to, co sledují hodně dětí, takový ten dětský content, ty hry, to si myslím, že hodně. Jako jo, asi z toho jdou už potom peníze, když má. Ale to není o tom, kolik mají milionů odběratelů, ale o tom zhlédnutí. Jde o to, jako, jasně, to lidi, ale určitě. To ví, že to lidi někteří jako neví. Neví. Oni si myslí, že to je z těch odběratelů, to je prostě z toho, ne, to kolik to vy videí vydáte za týden, takže když někdo vydává 5 videí týdně a na každém má prostě 10 000 zhlédnutí, tak z toho má samozřejmě víc peněz, když já jedno video za týden vypadlám, že? No jasně, to je všechno. A je jedno, i kdybych na tom videu měla potom 50 000 zhlédnutí, tak to nikdy nevyrovná se tomu, když má někdo těch videí tolik za týden. To tak prostě funguje, ale
ty lidi to nemůžou vědět, když jim to někdo za prvé neřekne, za druhé oni v tom prostoru nejsou, že jo. Ještě kolik si YouTube bere z těch reklamy, máme takovej šušeň a oni ještě z toho šušňu si půlku odtrhnou jako by YouTube a potom ještě nějaký tady danění, to se pak musíme probrat, co teďka chodí ty zprávy z té Ameriky nějaký, když máš americký jako sledující. Tak říkáš, že jsi to hodně plandila, víš? Takže jsem to brala. Ne, že jsem to hodně buildovala, jakože jsem dávala hodně místa. Jo tak, jako jo, já jsem se měla blendila. Já už začínám teda to tma, všichni jdou do koutku. No tak to jsme tak trochu probrali to Hero Hero. Jo, mně přijde, že ty stíny jsou strašně studený na mě, já už jsem zvyklá na takový jsou jako studený, no. Oranžový, jakože teplejší. Rompej z malování! Ale sluší ti to, já si myslím, že to bude super s těma řasama. Já jsem taková, jako nic zajímavého, tady tu linku se tak ještě. Naturál, tak ty jsi měla takový naturální look. Nesluší ti to? Já bych chtěla teplejší tu hnědu. Já teplejší. Jak máš já ty? Já jsem ráda studený, no. No. To si to prohodili, ale to je právě byl záměr. To byl cíl. Záměr. Přesně zjistit. Takže víš, že kolo šifter hnědá je studená. Co jde dělat řasenku? Já si jdu řasenkovat Instalež za Siberian teda, protože teď ho používám fakt. To nemám. A je dobrá? Top. Top řasenka. Neobtiskuje se, neopadává, dělá na jeden tah nádherný objem, prostě miluji. A ještě má takhle divej, zahnutý. Jo, zahnutý, to je dobrý. Jo, tak to jim řeknu, ať mě pošlu. A ty máš radši klasický kartáčky nebo umělohmotný? Umělohmotný. Já teď poslední době taky, no. No, já používám výživu na řasy. A jo, vlastně, no, udělej si PR. Baru 10, ne, kecám, Bára, sakra. Bára. A Baru... Kod Bára na Sinuel, výživu na řasy, kdybyste chtěli. Perfektní. Baru 10 máš na Rihanna, ne? Baru 20 mám na Rihanna. Jo, 20 vlastně. Já mám... Baru 10 mám na někde taky určitě. No, to je hrozný, to už si pak nepamatuju, no. To na Moda Vážných tu a na Diamond Nails CZ mám taky. Baru 10. Zase stříkáš, tak oni ty setting spray vysušujou, ne? Dej si tady ten spray ode mě. Jo, já jsem dostala dárečky Laren z kosmetiku, tak vyzkouším něco, protože Barča přinesla švestičky z vlastní zahrádky. Jo, děkuju no. Moc. To je nějaká maska, ne? Nejlepší. Tak to si dám. A tohle je jakože peptidové serum spray. To jsem viděla u Berny, myslím, Berny Makeup. Jo, ta to dělala, nevím, jestli udělala. No, ta to nějak přestala taky. Mm-hmm. Nádherný, když to sluší, bys měla takhle se výrazně. Fakt? No. Já se v tom necítím, no. Tak to jako nikdy ti nemůže nutit do toho, jakoby co... Já kolikrát se namaluju na, jak může, na video. Na video a to a úplně, ježíš, nevím, a to a pak ty, to by to sluší a to. A já se v tom třeba vůbec necítím. Ale že vypadá jako s tím co pem, jak Kardashianka má. Já se v tom necítím třeba. To, co jsem vyrobila teďka. Tady to se sem vyrobila. Já taky ne, takže se na to stejně. No ale mně se to líbí na tobě. Mně se taky líbí na tobě. Vůbec bych som nezhledala nic, jako přijdeš mi úplně přirozeně nalíčená. A mně se líbí ty oči. Mně se líbí i ta rtěnka, jako takhle. Ty nosíš totiž víc do růžova. Nos víc ty hněry. Tak já děkuju za zhlédnutí, děkuju Barči, že přišla, doufám, že vás video bavilo a my se budeme těšit, já se budu těšit i u Barči na kanále. Já taky moc děkuju za pozvání, samozřejmě. My jsme celou dobu zbeřovali a teď jsme takový klidní. Jo. To je vždycky ten závěr takový potichoučky. Teď přeřváváme, všechno jsme si museli podrbat, vykycat. A teď se jdeme najíst a pak jdeme znova natáčet. To je těžký život, influencer. Zničíme si pleť, zničíme si make-up. No, to já nevím, jestli to moje pleť zvládne. No, bude muset. Je to náročný, ale zvládne. Bude to asi hnus, tak. Bude to hnus. Tak já taky tady děkuji, že jste se na mě dívali, že jste to se mnou vydrželi. Já taky a těším se na vás příště u dalšího videa. Ahoj! Ahoj. Zblízka se musíme natočit, nebo ne? No to radši ne. My jsme se vždycky točili. Ježíš, jo, je nějaká štětka.